Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na zbraň, na kterou si myslím, že spousta lidí čeká, až takovýhle video vyjde. Jedná se o Alien od společnosti Laugo Arms. Jdeme na to. Musím se přiznat, že na tohleto video jsem se připravoval relativně dlouho. Mám tady spoustu různých poznámek, takže mám tady i pomocníka, abych na nic nezapomněl. A jak to bude probíhat? Řekneme si nějakou historii, řekneme si nějaký stručný fakta, řekneme si, co vlastně je Alien a co od toho můžete očekávat. Následně si zbraň rozebereme, podíváme se na funkcionalitu, na mechanismus, řekneme si, kde jsou ty prvky, které z té zbraně dělají to, co je, to znamená totálně inovativní věc, a řekneme si, jak ta zbraň vlastně funguje. Následně se podíváme na střelbu, protože to je za mě věc, která u téhle zbraně dává velký smysl, no a potom to všechno shrneme. Jak jsem říkal, začneme tedy základy nějakou historií, protože tahle zbraň představuje něco, co mi říká, že od společnosti Laugo Arms Čechoslovakia můžeme čekat velké věci do budoucna. Zároveň to není jejich první projekt, není to jejich první zbraň, a to zase je takový další hřebíček, taková další indicie, že vlastně tahle zbraň není jenom nějaký výstřelek, jenom nějaká taková věc, která se objevila a zase se po ní slehne zem, že je to opravdu produkt, který tady s náma bude dlouho, bude se dál vyvíjet a bude se na něm dál pracovat a budou k němu přibývat další produkty podobné charakteristiky, jako je právě tenhleten. Základy Laugo Arms sahají až do roku 2001, kdy ve slovenském Trenčíně se zhlukla skupina designérů, kteří chtěli dělat věci trošičku jinak, chtěli vlastně inovovat a nechtěli úplně být na nikom závislí, takže taková nezávislá konstruktorská designerská kancelář, řekl bych. A Trenčín je latinsky Laugarisio, což vlastně od toho je odvozený to Laugo Arms. Takže máme tady pěkný přesah, máme tady vlastně název, který má smysl a máme tady slušný základy, který představují několik designérů, který dali hlavy dohromady a vymysleli svůj první koncept, vymysleli svůj první zbraň, což možná některý z vás překvapí. Obchodní název, nebo respektive název té zbraně, toho konceptu byl M8A SMG Laugo a společně s českou zbrojovkou to potom dotáhli do sériové výroby a dneska tu zbraň známe jako CZ Evo 3 Scorpion S1, takže ten škorpik, kterýho spousta z vás má doma, ta zbraň, která si myslím, že tady dlouho, až tady asi i dlouho bude, tak je právě ty základy té konstrukce a toho mechanismu jsou daný právě společností Laugo Arms Čechoslovakia. Nicméně spolupráce s českou zbrojovkou úplně neprobíhala tak, jak si konstruktéři v Laugu představovali. Takže v roce 2013 se tato spolupráce přerušila a v roce 2017 se přesunuli do Prahy, kde z nich už vlastně vznikla plnohodnotná společnost, která byla schopná a ochotná vyrábět zbraně od A až do Z. To, co já vlastně od toho tady očekávám, je, že oni sami na svých stránkách, a i když jsem se s pár lidmi bavil, tak oni sami slibují, že Alien je teprve první věc, kterou od nich vidíme a že spousta super dalších věcí bude nadcházet a na to já se osobně moc těším. Ale pojďme na chviličku ustoupit od toho Lauga a pojďme se podívat na základy nebo na toho Aliena jako takovýho. V roce 2013 už začínají pomaličku vznikat první návrhy a první myšlenky na zbraň, která by měla být úplně inovativní. V roce 2017-2018 už ta zbraň byla představená na SHOT Show a bohužel následující covid a tak dále a znáte to, nic nebylo úplně jednoduchý. Nicméně například v roce 2020 ta zbraň vyhrála Best of SHOT Show, takovou rubriku, která tam probíhá a získala i nějaký další ocenění. Nicméně, co je tady Alien, co ta zbraň představuje, co vlastně nabízí, pro koho je určená? Musíme si uvědomit, že takovou za mě asi nejkomplikovanější skupinou střelců jsou sportovní střelci, kteří potřebují naprosto ideální zbraň, naprosto dokonalou zbraň, která bude 100% podporovat jejich způsob
střelby, ten jejich sport a nebude je v ničem limitovat. Vždycky je lepší, když vy limitujete tu zbraň nebo jakýkoliv prvek, s kterým fungujete, než obráceně, protože pak nedává smysl žádný rozvoj a tak dále. Co se tedy stalo? Musela se vyrobit zbraň, nebo takhle, jakým způsobem má vypadat ideální sportovní zbraň. Určitě musí mít nízký zpětný ráz, to si myslím, že je velice důležitý. Zároveň musí mít parádní spoušť, musí být spolehlivá a musí mít ideální systém měřidel tak, aby se dobře chytala, aby se dobře ovládala a aby šly ty další rány co nejrychleji posílat tím samým směrem za udržení dobré přesnosti a dobré spolehlivosti. No a tohle to vlastně všechno, když to řeknu, víceméně ten Alien nabízí. A právě proto je to něco tak inovativního, protože ten systém řešení, který si za chvíličku popíšeme, to je něco, co tady vlastně nebylo. Dobře, máme tady Heckler & Koch P7, což vlastně nabízí taky. Je to taková zbraň, která má vlastně jako jediná známá zbraň taky ten pístový systém, který my si za chvíličku popíšeme. Ale ta zbraň je svým způsobem nepoužitelná. To si taky za chvíličku řekneme proč. Ale Alien nemá ty duhy a posouvá to někam úplně jinam. Když na tu zbraň budete koukat, tak já si představuju, že v okamžiku, kdy Browning přišel se svým systémem zákluzní padavý hlavně, tak takhle podle mě na to ty lidi koukali, protože tohle je zkrátka něco naprosto revolučního, inovativního a jsem rád, že tady toho můžeme být svědkem. Ale já věřím tomu, že spousta lidí ten hype, který se kolem Aliena točí, neuznává a spousta lidí si myslí, že to je blbost a že jakýmkoliv způsobem je to zkrátka jenom nahoněný tak, aby vlastně relativně drahá zbraň se dostala na ty pulty a k těm lidem. V tomhle případě si myslím, že to tak úplně není, ale samozřejmě jsou tady i nějaký mínusy, jsou tady i nějaký problémy, které můžou s tou zbraní vyvstat a ty si řekneme na konci. Nicméně teďka prošli jsme si tedy základy společnosti Laugo, prošli jsme si vlastně tu zbraň, co tady vlastně máme, co vlastně, proč ten Alien vlastně vzniknul. Ono musíme pochopit, že ta komunita těch střelců, těch sportovních střelců jsou lidi, kteří dokážou vysypat spoustu ran za relativně krátkou chvíli, což samozřejmě potom přináší skvělou a velice rychlou zpětnou vazbu na tu zbraň. A s tím si myslím, že se tady trošičku i počítalo, protože právě díky tomu, že ta komunita je taková nebo lační po této zbrani, tak i proto se to rychle rozkřiklo a i proto ten Alien se dostal za mě relativně rychle. Škoda, že tam byl ten covid, protože si myslím, že by to bylo mnohem rychlejší do podvědomí těch lidí. Pojďme si tu zbraň vyndat z tohoto kufříku a pojďme si říct nějaký její základní parametry, nějaký její základní údaje. Co se týče toho systému fungování, tak jedná se o blowback systém, ale není to blowback systém standardní, jako má právě zbraně, které mají Browning systém, ale je to zpožďovaný pístem, který vlastně funguje na bázi plynu. To se za chvíličku tady ukážeme. Nicméně celkový rozměry té zbraně, délka 210 mm, šířka nějakých 29 mm, výška 148 mm, délka hlavně 4,5 palce, což si myslím, že je taková relativně dost ideální délka pro jakoukoliv sportovní zbraň, protože ta hlava není úplně moc dlouhá, takže vy, když míříte na krátké vzdálenosti, tak nemáte ty měřidla úplně daleko od sebe a celý se vám to neklepe. Zároveň není úplně moc krátká, aby se tam dokázala zachovat ta přesnost a ta spolehlivost té střelby. Hmotnost zbraně je 1 kg bez zásobníku, takže takhle, jak to máme, tak je to 1 kg a asi 9 nebo 10 gramů. Máme tady systém pevný hlavně, žádná zákluzná, nic takového. Právě ta pevná hlaveň přispívá té přesnosti a položení té osy hlavně přispívá k té dobré kontrole toho zpětného rázu, protože ten je tady naprosto odlišný proti tomu, na co jsme vlastně zvyklí. Kdybych měl shrnout takhle výhody té zbraně tak, jak je vlastně udávají všichni. Jak jsem říkal, máme tady nízkou osu té hlavně, což je velice dobrý. Máme tady samozřejmě tu pevnou hlaveň, máme tady měřidla, které se nám nehýbou, máme tady ten gas systém a máme tady vrchní lištu, která je vyměnitelná. Samozřejmě zpětný ráz je naprosto jiný, přesnost je na ní opravdu vysoká. Z těch hlavních detailů, z těch hlavních parametrů, ještě bychom si měli říct odpor spouště. Takhle z krabice je nastavený na 1,4 kg, ale lze nastavit od 1,9 do 2,5 kg. Ale musí to vždycky provádět člověk, který tomu rozumí, takže ideálně prodejce nebo výrobce. To je úplně ten nejlepší způsob, protože ten ví, co přesně má s tou spouští dělat. Mimochodem,
kdy v okamžiku, kdybychom se podívali na systém fungování toho Browningu, na systém fungování polopřednataženého zápalníku, tak zjistíme, že Browning tím, že má zákluznou hlaveň, tak vlastně tam dochází ke ztrátě té přesnosti a zároveň je to velice pomalý, jelikož ten závěr jde do zádu a vám se vlastně ztrácejí ty měřidla a ten systém třeba polopředpotaženého toho zápalníku, tak zase nikdy podle mě, za mě nedokáže nabídnout parádní spoušť tak, aby byla opravdu čistá, jak se říká, crystal clear a zkrátka čitelná. To tady zkrátka nejde, ale v tomhle je to právě řešený všechno jinak. Bezpečnostní prvky, blokace zápalníků a pochopitelně ta pojistka spouště, která už takhle na první pohled nejspíš všem říká, že to je právě jakoby striker fire, ale není a to je na tomto kouzelný. Zásobník má kapacitu 17 stran, ale máme tam bodku, takže čekám, že třeba někdy v budoucnu se nastane, že budeme mít ještě další rozšíření, aby to bylo větší. Co se týče edicí, co se týče dostupnosti téhle zbraně. Máme tady vlastně zbraň, která je dostupná v několika různých mutacích. Máme tady ten Legacy kufřík, je to zkrátka to nejvíc, co vy vlastně můžete momentálně v tuhle chvíli od Aliena dostat, od Laugo Arms dostat. Je to prakticky kufřík, kde my máme zbraň, máme tam výměnný lišty, což je super, jelikož si můžu zvolit, jestli chci střílet s klasickou lištou, s klasickýma měřidlama, a nebo jestli si tam chci právě dát ten kolimátor. Mám tady od společnosti Elornis Post-Rock. Kromě toho tady máme 3 zásobníky na 17 stran a máme tady jeden dummy round, jeden školák na vypouštění toho zápalníku, tak abychom vlastně to neničili. A pak tady máme odbor techu, čištění a mazání. To je tedy taková ta nejrozšířenější, největší sada. Ještě potom tady jsou nějaký imbusy a nějaký klíče na různé rozebírání a tak dále. To už si myslím, že není tak důležitý. Samozřejmě ta sada je nejdražší. Potom máme sadu, která vlastně nabízí jenom pistoli a nabízí jenom zásobníky. To je taková ta production, vlastně IPSC production. A ta je o něco levnější. Potom máme edici, která vlastně nahoře má kolimátor, který se nám hýbe se závěrem, to je zase kvůli nějakému IPSC Classic nebo něco takového, že ten kolimátor musí lítat na hlavu. Nicméně máme tady potom ještě edici, která nabízí závit, tak aby se tam dal dát tlumič. To je momentálně verze a stav, tvar Aliena tak, jak ho vlastně máme dneska. Na SHOT Show byl představený nový Alien, je to Creator Edition a vlastně ty změny spočívají především v tom, že vy vlastně na tu pažbičku si můžete rozebrat a můžete si ji poskládat, jak chcete, podle velikosti vaší ruky. Zároveň ten sklon té pažbičky se tady trošku mění, tohle je takový Glock style a tam to bude spíš 1911 style, takže bude taková víc napřímená, ale ty zásobníky budou stále kompatibilní, což je samozřejmě super. No, přátelé, představili jsme si tady takový ty základy, řekli jsme si nějaké informace. Co teď nastane? Teď se podíváme pěkně zblízka a řekneme si, jak ta zbraň vlastně funguje, protože to je za mě to kouzlo, co my dokážeme, jak se tak říká. Jdeme na to. Když už tady vidíme takhle všechno zblízka, tak se pojďme podívat ještě na nějaké detaily, které by se nám špatně vysvětlovaly z toho vzdáleného pohledu. Co se týče tyhle části, tak se jedná o hliník, následuje potom závěr, lower a upper, které jsou udělané z oceli, samozřejmě hlavně z oceli, a vrchní lišta, která je výměná, tak je udělaná taky z hliníku. To jsou tedy takový základní materiály, co se týče těch prvků. Tak když půjdeme takhle pěkně zepředu, tak tady máme čep, který slouží pro rozborku, to si za chvíličku ukážeme. Ve spodu rail, nahoře je ten závěr, který se nám vlastně hýbe jenom po stranách, takže tady máme pěkný srace, opravdu jsou moc pěkně udělaný. Zároveň tady máme nápis Alien, máme tady záchyt závěru, máme tady pěkný lučík, který je opravdu velký, takže se vám tam vejdou i velké ruce. Máme tady spoušť, která má tady pojistku spouště, výpust zásobníku, která je oboustranná, respektive můžete si ji přehodit na druhou stranu. Ten záchyt závěru není oboustranný, protože u těch IPSC zbraní se to tolik nepoužívá a není to tak nutné, aby to právě oboustranný bylo. Zároveň ta základna těch leváků je relativně malá, takže tady není ani potřeba to nějakým způsobem řešit. Když pak půjdeme dozadu, tady je právě umístěný kolimátor. Mimochodem, kolimátor je už z výroby nastřelený, což je za mě fantastický. Ono možná si řekne, že to je blbost, ale
Když už někdo si s tím dá tu práci, že to celý se šteluje a zároveň vám nastřelí ten kolimátor a vy si můžete tu zbraň vytáhnout z toho boxu, z té krabice a jít s tím hnedka střílet, tak je to zkrátka super. Takže nastřelený kolimátor, když pak půjdeme dolů, ta část vypadá to jako nějaká G10, nicméně je opravdu velice hrubá, takže se to krásně drží, ještě to je zároveň rozšířený, tak aby se to drželo ještě trošku líp. A máme tady vepředu i vzadu vroubky tak, aby opravdu ten úchop byl co nejlepší. Ve spodní části rozšířená zásobníková šachta, vzadu máme potom ještě takový výstražník, který v okamžiku, kdy ta zbraň je natažená, tak nám tady vyleze ven, abychom věděli, že je tedy ten spoušťový mechanismus připravený střílet. Zásobníky se dělají tedy na 17 stran. Jak je vidět, ten zásobník je relativně dost krátkej, zároveň je pod zvláštním úhlem. Objevovaly se nějaké spekulace, že se tam dají použít zásobníky od české zbrojovky, což když si je takhle srovnáte vedle sebe a dáte si je, slícujete si ty spotky, tak je jasně vidět, že je hloupost, protože ten Alien má jiný úhel, pod kterým vlastně je ta pažbička nebo ta rukojeť oproti té hlavni. Ten sklon se mnohem víc podobá sklonu u Glocku, jak je vidět krásně, že nám to vlastně překryje. Tak ten sklon té pažbičky je mnohem víc podobný sklonu Glocku, než například sklonu právě Cheesy, která to má takový víc napřímený, takový víc zlomený. A potom máme ještě tedy 1911, když jsme u toho, a tam ten sklon je taky docela jiný. Na co jsem zvědavej, tak za pár měsíců má být vlastně tedy ten Alien té další generace a ten Creators Edition, a ten by měl mít právě jiný sklon, víc podobný té 1911, protože je spousta střelců, který právě je zvyklá na tu 1911 a potřebují to a chtějí to tak právě mít, což je super, že Laugo tímhle s tím způsobem je schopný reagovat. Takže to je vlastně ten úhel hlavně vůči tomu úhlu, vůči té linii té rukojeti jako takový. Ten úhel má samozřejmě spoustu důvodů, proč je takhle zvolený. Víceméně vy, když to držíte a budete střílet, tak potřebujete mít ten úhel trošku jakoby ostřejší, nebo respektive otevřenější oproti té hlavni, protože ta hlavně je posazená tedy nízko a vy potřebujete, aby se vám to dobře kontroloval ten zpětný ráz, který, jak jsem říkal, není takhle, ale spíš jakoby dovnitř do vás. Takže i kvůli tomu je tady právě zvolený takovejhle úhel té rukojeti. Pokud se budeme chtít bavit o té rozborce, rozborka je velice jednoduchá, vytáhli jsme si zásobník, nic tam nemáme, zkontrolujeme si ještě nábojovou komoru, taky v pohodě, cvakneme a víme, že zbraň je v bezpečném stavu. Co je tedy zajímavé, tak vy, když se podíváte do té nábojové komory, tak zjistíte, že vlastně tam je velký černý prázdno. Jo? A jde o to, že ta nábojová komora je vlastně až úplně dole, protože ta hlaveň má osu tady a ta komora je tedy někde v téhle části. Tak, zkontrolovali jsme si. Rozborka je velice jednoduchá, vycvaknu si ten přední čep, jde to úplně v pohodě udělat rukou, nemusíte se toho bát. Následně zatlačím na tu lištu a palcem ji takhle vytáhnu směrem dopředu. Tím se mi to celý uvolní a já si to můžu rozebrat. Jak je vidět, tak ten způsob toho ukotvení té horní lišty, která vlastně nám zůstává na místě při střelbě, nehýbe se nám nikam dozadu, tak je naprosto geniální, protože my tady máme vlastně vepředu jeden čep tedy a potom tady máme dva háčky. Jeden háček je tady nad nábojovou komorou a druhý háček je tady dole uvnitř. A tyhle háčky nám potom drží čepy v této části a v této části. Takže my vlastně tím, že to nacvakneme, tak se to chytí v těch částech a já jenom potom to zajistím tím čepem a všechno to drží na svém místě. Tím je vlastně všechno hezky zabezpečený a tím se mi nemusí hýbat ta vrchní část. A to je za mě velká výhoda, protože v okamžiku, kdy vy budete střílet, tak když se vám ty mířidla nebudou hýbat, budou na místě,
tak se vám mnohem líp bude držet ta linie té střelby. Stejně tak ten kolimátor toho vydrží, bude zkrátka nesmrtelný, protože tam jde opravdu o to, že ten kolimátor, když jde dozadu, tak ten náraz, ten pohyb zkrátka je ničí, v tomhle případě to zůstává na místě, ty otřesy jsou mnohem menší, nebudu říkat, že tam žádný nejsou, ale jsou mnohem menší a my vlastně si můžeme být tak jistý, že ten kolimátor vydrží mnohem díl. Samozřejmě máme tady i tu druhou lištu, která má nastavitelný hledí, pěknou světlovodnou mušku, tu si tam klidně můžete dát, ale já dávám v tomhle případě přednost tomu kolimátoru, protože ačkoliv nám trošičku nabourává linii té pistole, tak i tak je to pro mě zábavnější a lepší střelba. Následně vyndáme závěr. Závěr vyndáme tak, že ho posuneme trošku dozadu, zvedneme ho takhle nahoru a jenom ho vysuneme. Opravdu úplně jednoduchý. A tady máme potom vlastně ten systém toho pístu. Tak, v tuhle chvíli máme zbraň rozebranou, klidně se můžeme podívat na nějaké detaily, abychom viděli to znečištění tady po nějakých těch 150 ranách. Myslím si, že už tady něco bude, jak je vidět, občas nám z toho i něco vypadne, takže jak jsem říkal, je prostě potřeba čistit, protože prakticky ty normy nebo ty niance, ty mezery mezi touhle částí a tou vnitřní částí jsou velice malý, opravdu to je skoro na sobě a vy potřebujete, aby to bylo čistý, jinak vám to nebude opakovat, jinak vám to nebude natahovat. Jo? To je vlastně jedna z těch věcí, kterou si řekneme za chviličku. Tak. Když si to tady budeme chtít ještě popsat, máme tady pevnou hlaveň, ta se nám nějak nevyndává, máme tady nábojovou komoru, máme tady tu spoušť a ta spoušť, jak jsem říkal, je jednou z hlavních věcí, proč tady ta pistole je tak dobrá. Ale pojďme se podívat asi na to, co nás tady zajímá nejvíc, a to je vlastně ten systém, který nám umožňuje tato věc. Tato věc je uskupení pístu a vratné pružiny s vedením vratné pružiny. Zakládá se nám to takhle tady nahoru. A prakticky podobně, jako funguje koncept P7 od Heckleru, tak ten vlastně tohle všechno má daný jenom dole. Ona má tu hlaveň relativně normální linii a ten systém, podobný, má daný dole. To způsobuje to, že v okamžiku, kdy z toho hodně střílíte, tak se vám celý ten spodek hodně zahřívá, všechno to jde sem, do zádu, velice špatně se s tím operuje, velice špatně se z toho střílí nějakým způsobem, nechci říct pravidelnější, ale ve větších dávkách. V tomhle případě my máme vlastně tu část oddělenou, máme to takhle pěkně tady nahoře, pochopitelně stejně to generuje teplo, ale tím, že tady vlastně nahoře je to jakoby otevřenější, tak já prakticky i díky vlastně těm otvorům, kterými větrají to teplo nahoru, tak já si můžu být jistý, že ta pistole vydrží spoustu ran, než začne být zahřátá. Já jsem z toho vystřílel nějakých 200 ran najednou v té první várce a bylo to úplně v pohodě. Bylo to horký, když se na to šáhli, ale nebylo to nepříjemné to držet, což si myslím, že je důležitý, protože spousta lidí říká, že je nepříjemné to držet, ale tak to úplně není. Jak funguje tady ten systém? Jakým způsobem to kouzlo zapříčiní to, že ta zbraň má tak dobrý parametry, tak dobré schopnosti? Je to ve výsledku naprosto jednoduchý. Všechny zbraně na typu Browning, na typu Blowback fungují tak, že ten výstřel nějakým způsobem proběhne, následně ta hlaveň nám vlastně tvoří odpor proti tomu závěru, ten závěr to za chvilku překoná, ten odpor tím výstřelem, hlaveň nám jde dozadu, zaklouzne, spadne nám dolů, natáhne se nový náboj, celý se to vrátí dopředu a může se střídat. V tomhle případě to funguje úplně jinak. Máme tady pevnou hlaveň, na to nesmíme zapomenout. Pevná hlaveň je samozřejmě, jak jsem říkal, super v tom, že je velice přesná. My vystřelíme, v okamžiku, kdy vystřelíme, tak tady je nábojová komora v těchto místech. Vystřelíme, ten projektil, ta střela se hýbe dopředu, tím se uvolní všechny ty plyny z té nábojnice. Ty plyny portem, který je zhruba v téhle úrovni, jde nahoru a vlastně jde do téhle komory, do té plynové komory, která nám potom tlačí na ten píst. V okamžiku, kdy náboj opustí nebo střela opustí hlaveň, tak se ten celý plyn uvolní se vlastně ten tlak, který nám působí na ten písteček a díky tomu může ten závěr cestovat dozadu, zase potom nám tady se zapíná vlastně nebo začíná fungovat ta vratná pružina s tím vedením, celý nám to přijde dozadu a celý se to vrací zase zpátky dopředu. Tady vzadu je ještě jedna taková kouzelná věc, což je takový malý buffer, který vlastně funguje tak, že v okamžiku, kdy do něj narazí ten závěr, tak on nám trošku
zpomalí nebo absorbuje tu energii toho závěru. On tím, že ten závěr je relativně malej a toho materiálu tam není tolik, tak samozřejmě je lehčí, což zase potom ten kick, ten kop na konci, který způsobuje to náraz toho závěru do toho těla té zbraně, je zase menší. Takže to nám zase přispívá k tomu celkovýmu dojmu z té střelby, z téhle zbraně. Když se takhle potom ze zhora podíváme, můžeme si všimnout ještě vyhazovače, který je tady v téhle části. Můžeme si všimnout samozřejmě záchytu závěru, který je tady, na tom nic kouzelného není, ale můžeme si všimnout té spouště. A to je za mě další věc, která je tak jednoduchá, až je krásná. Protože spoušť má nádherný odpor, je krásně čitelná a opravdu víte, že jste narazili na ten bridge, že jste narazili na tu část, kdy dojde k tomu výstřelu. A to je způsobený a zajištěný opravdu jednoduchým systémem. Ono vlastně jediné, co ta spoušť dělá, je, že v téhle části, tady takhle, jak vidíte, jak se to zvedá, tak tam vlastně při mačkání té spouště nám dochází ke zvednutí tohohle z toho malého plíšku, který je tady v těch místech. Ten pohyb směrem nahoru nám vlastně naráží tady do toho z toho čepu, který vlastně to jenom přenáší celý směrem nahoru, jak je vidět tady v této části. To nám vlastně jenom přenáší ten pohyb, tu energii směrem nahoru, tímhle způsobem, cvak. A to nám následně narazí na vypouštěč kladiva. A tohle je další věc, která mě na téhle zbraní překvapila, protože spousta lidí, když se na to podívá, tak vidí standardní striker fire, protože zkrátka to nemá nikde kladivo. Ono toto kladivo má umístěné jenom nahoře na té liště, takže je to vlastně invertovaný kladivo, který nám nebije takhle, ale bije nám takhle. Tím pádem já tady nahoře mám vlastně ten vypouštěč, tam mi vrazí ten čep a jenom vlastně mi vypustí to kladivo, který mi vlastně cvak bije dopředu do toho zápalníku a následně probíhá kompletně celý ten přenos té energie a do toho pístu a všechno to může krásně najednou fungovat. Třetí věc, kterou jsem tady popisoval, kromě toho zpětného rázu a z těch věcí, byla tady přesnost, kterou nám zajišťuje ta hlaveň. A my když se podíváme, jak je ta hlaveň nízko, tak dejme tomu tohle je úchop, takže ten prst, ten úchop mi jde tady, ale 1,7 mm pod tím úchopem je teprve ta osa té hlavně, což je opravdu nízko a Alien i vlastně Laugo Arms říkají, že to je nejnižší vůbec osa na trhu, což je asi jasný, tady tomu věřím, protože to je opravdu něco, co jen tak není nikde k vidění. A co vlastně to způsobuje? Tak způsobuje to, že ta energie jde vlastně dozadu, dovnitř, do té ruky. Protože čím víc budeme mít tu hlaveň vysoko, tím větší ta páka na tu ruku bude a čím bude níž, tak tím se to vlastně bude pomaličku stahovat dolů. Takže my tady tím, že to máme téměř v ose toho úchopu, zajišťujeme, že to opravdu půjde směrem do vás. Může to mít samozřejmě svoje negativní vlivy, protože spousta lidí z toho bolí ruka nebo z toho bolí rameno nebo loket. Jasně, v okamžiku, kdy chci mít ideální zbraň, tak proto musím něco vytrpět. Takže tady bych to asi jako neviděl jako mínus, ale je to zkrátka něco jiného. Pojďme si zpátky nacvaknout tohle vedení a pojďme se ještě podívat na to, kolik je tady vlastně po těch 150 ranách toho bordelu. Ono, vy si tohle samého můžete všimnout i u pušek typu AR-15, například Daniel Defense a podobných plyňáků, který zkrátka využívají systém toho plynu na zpomalování nebo na cyklování té zbraně. A je to jasný, protože my vlastně ty plyny jdou tady nahoru a stejně mi nějaký uniknou, takže mi vždycky budou unikat do systému té zbraně a vždycky to bude sebou nést právě takovýhle znečištění. Tak já si vrátím zpátky jenom ten závěr, abyste viděli, jak je to jednoduchý, když teda se mi to povede. Tak vlastně já to jenom tady vepředu takhle hezky chytím, stáhnu si to do zádu a mám to takhle zajištěný. No a teďka ze zhora já se můžu klidně podívat, jakým způsobem se mi hýbe tady zase ten druhý čep, jak jsem říkal, v těch místech. Mačkám spoušť a celý se mi to takhle hezky hýbe a právě mi to naráží tady nahoru na ten vypouštěč toho invertovaného kladiva. Nicméně, tady v tomto chvíli si ještě jednou ukážeme, jak to tady funguje. Tady vystřelím, plyny mi jdou nahoru, držej mi ten píst směrem vepředu, takže mi vlastně nemůže ten závěr jít dozadu, střela opouští hlaveň, plyny se začnou vyrovnávat, tedy opouští hlaveň za ní. V tomto případě nebo v tuto chvíli mi uvolní se ten tlak na ten píst a celý to může vlastně cyklovat dozadu. Takže celý to jde takhle pěkně dozadu. Tady mi to vzadu vlastně narazí na ten buffer, který mám v těch
kritických místech, jak je vidět, krásně mi to narazí, cvak, takhle pěkně. A v tuhle chvíli už to zase bere tím podavačem, který je dole, další náboj z toho zásobníku a jde to zpátky vlastně do té nábojové komory a celý ten systém, celý ten cyklus se takhle opakuje. Jenom tím, že to mám takhle hezky tady vlastně nahoře. Nicméně, co je na tom zajímavé, je to, že já v okamžiku, kdy mám takovýhle systém, tak bych potřeboval nějaký zajištění, abych věděl, abych si byl jistý, že mi ta zbraň nevystřelí, dokud nebude opravdu ta komora uzamčená. A tady to je vlastně úplně jednoduchý, protože jelikož musí být slícovaný tyhle části, aby došlo k uvolnění toho kladiva, tak v okamžiku, kdy já to mám vzadu, tak když mačkám spoušť, tak je vidět, že ten čep mi nikam necestuje. Až v okamžiku, kdy to mám vlastně celý uzavřený, tak se mi zvedne. Jo? A to je na tom další jednoduchá, geniální záležitost. Zároveň, jak jsem říkal, tady máme vlastně ten výstražník, dejme tomu, který se mi objeví jenom v okamžiku, kdy to je natažený. Jo? Takže za mě úplně jednoduchý. Následná sborka, když tam budu chtít dát zpátky tuhle část, tak vlastně jenom to takhle přiložím na sebe, tak aby to bylo slícovaný. Vytáhnu si čep samozřejmě, takhle to zacvaknu dolů a jenom to potřebuju dostat vlastně zpátky, tak aby se mi slícovaly tyhle ta přední část, abych tam mohl vrátit ten čep. Takže to takhle jenom dovnitř vrátím, zacvaknu to a jak je vidět, všechno mi krásně funguje. Nemusím si s tím dělat starosti a v tom stavu je ta zbraň za mě ještě hezčí, protože mi tady to nenarušuje nahoře, jak jsem říkal, ten kolimátor. Ale ve výsledku takhle to funguje, takhle to zkrátka je a my se můžeme vrátit zpátky do toho standardního pohledu. No, přátelé, vracíme se zpátky od toho pohledu, protože tady už není potřeba takový ten opravdu blízký pohled a řekneme si nějaký další věci. Jedna z věcí, kterou bych tady já chtěl probrat, je, jakým způsobem se z téhle pistole střílí. To je za mě hodně důležitý si říct, protože tím, že ten mechanismus funguje prakticky úplně jinak, tak je samozřejmě i jiný zážitek z té střelby. V okamžiku, kdy tu pistoli vezmete do ruky, tak si uvědomíte, že ten profil té pistole je tak nízký nad tu ruku, že vlastně se vám s tím, nechci říct špatně míří, ale je to zkrátka z začátku nezvyk. Takže vy v okamžiku, kdy tu pistoli vezmete a poprvé ji vytáhnete takhle a budete s ní mířit, tak opravdu tenhle profil je nějaký centimetr nad úroveň ruky, což je super. A vy vlastně to míření zkrátka je s tím trošku jiný. V okamžiku, kdy to nabijete, natáhnete a poprvé vystřelíte, ty návyky, které jste doteďka měli, tak spousta lidí bude muset změnit. Protože zkrátka ta zbraň funguje jinak. Zatímco ostatní zbraně, já vím, už jsme to říkali při té rozborce nebo při tom vysvětlení, zatímco ostatní zbraně jdou tímhle směrem, tohle jde opravdu do vás. A je to znát a samozřejmě ta zbraň funguje maličko v té ruce potom jinak. Co je tady potřeba se vždycky naučit, tak je práce se spouští, protože ta zbraň má spoušť, jakou jsem ještě nikdy u žádné jiné zbraně neměl. Nikdy jsem takovouhle neměl možnost vyzkoušet, takže pro mě to bylo hodně o tom se to opravdu naučit, dostat to do té ruky a pak to šlape mnohem líp. A ta zbraň je opravdu velice, velice spolehlivá a velice přesná. Ale já mám vystříleno momentálně asi nějakých 350 ran, takže něco jsem z toho vystřílel. Nicméně ještě si úplně netroufám to odhadnout a tady to hned konc recenzovat a říct vám, hele, je to zbraň, která je úplně na prd, a nebo je to zbraň, kterou si všichni musíte koupit, ale v okamžiku, kdy se opravdu ty svoje návyky uspůsobíte na tu pistoli, tak nejenom, že za prvý se vám asi bude hůř střílet z čehokoliv jiného, ale zároveň dokážete střílet opravdu rychle, opravdu efektivně a opravdu tam, kam chcete, což je vlastně takový jako mnohem jednodušší. Jo? Když budete střílet ze 17 Glocka, což když zapomeneme na chvilku na rozdíl těch cen, tak v okamžiku, kdy budeme střílet ze 17 Glocka nebo z toho, tak je to úplně nebe a dudy naprosto něco jiného. Ale s tím, že to je jiný koncept a s tím, že ta hlaveň je takhle nízko a s tím, že se nám hýbou jenom strany toho závěru, tak přichází pár komplikací, na které já jsem narazil. Musím se přiznat, že jsem s tou zbraní během těch 350 ran neměl ani jednu závadu, kterou by způsobila ta zbraň nebo jakákoliv situace prostě vyvolaná tím mechanismem. Ale způsobil jsem si je já sám.
Těch závad, který jsem si způsobil, byla spousta, než jsem se naučil tu zbraň dobře držet, než jsem si uspůsobil ten svůj úchop a je to vlastně naprosto jednoduchý a naprosto jasný. Já když střílím, tak mám relativně vysoký úchop, protože tím, že střílím 1911 a podobné věci, tak vlastně ta hlaveň je vejš, takže se to celý láme dozadu a já se snažím opravdu to držet co nejvejš tak, abych dokázal držet kontrolu nad tou zbraní, což je běžná praxe. Tady ale v okamžiku, kdy si budete držet vysoko tu zbraň, nebo a budete se vlastně palcem brzdit ten závěr, tak se vám stane to, že ten závěr se bude dobržďovat a on na konci nedocvakne a neuzamkne se. Takže já jsem vždycky musel do toho cvaknout a pak jsem mohl dál střílet. Jo? Takže nabíjení v přebíjení úplně v pohodě, ale ten závěr neuzamknul tu hlaveň nebo neuzamknul ten mechanismus a mě to potom nevystřelilo, protože samozřejmě to nešlo. To je první taková věc, na kterou jsem přišel. Další věc je, když jsem zkoušel střílet levou rukou, což prostě občas jenom si tak zkouším, jakým způsobem to asi funguje, ty oboustranné prvky, tak jsem přišel na to, že v okamžiku, kdy máte úplně stejně nastavený ten úchop a budete ho mít i normálně držet na té spodní straně, tak ty nábojnice, které z toho vyskakují, tak vám budou narážet do prstů a budou se vracet zpátky, anebo ani nevyskočí. Takže si každý jeden výstřel způsobíte závadu. To je taková informace především pro leváky, protože v tomto případě vy musíte změnit ten svůj grip, ten svůj úchop, buď to si tam udělat standardní zámek na palec, nebo s tím udělat něco jiného, abyste vlastně byli schopni efektivně a spolehlivě z té zbraně střílet. Další z věcí, kterou jsem si všimnul, tak je laborace, různá laborace střel. V okamžiku, kdy používáte tovární střely, tak vlastně je to jedno, protože ty plyny se tam vždycky s tím nějak poradějí, ale když jsem měl třeba laboraci, kterou používá kamarád na IPSC a má tam opravdu málo prachu, tak tím, že je tam málo prachu, tak tím je tam vlastně i málo plynu, málo tlaku a tím potom dochází k problémům s cyklováním té zbraně. Takže tahle zbraň vlastně nejlíp funguje, když do ní budete cpát standardní tovární střelivo. Ať už 114, 125 cokoliv nebo 124 cokoliv takového, tak vlastně s tím to bude fungovat úplně nejlíp. Takže já jsem z toho střílel buď to Getloady nebo Celiery, normální tovární střelivo, tovární výroba, naprosto bez problému. Ani jedna závada. Jednu závadu jsem si způsobil, ale to byla závada náboje, byla moc utopená zápalka, to vám tady taky sem klidně dám, protože jsem na to koukal jak péro z gauče. Nicméně další věc, který jsem si všimnul, to není zbraň, s kterou jí vystřílíte 20 000 nábojů za 4 měsíce, ani jednou ji během toho nevyčistíte a stále bude střílet. To tady zkrátka není. Ten systém té zbraně, tím, jak funguje, tím, jak je nastavený a tím, že tam jsou opravdu malé nuance, malé normy a všechno na sobě krásně sedí, tak samozřejmě způsobuje to, že vy potřebujete se o tu zbraň starat. Takže v okamžiku, kdy se nechcete o tu zbraň starat, ani o tom nepřemýšlejte, kupte si Tokareva a budete spokojený. Tohleto je opravdu potřeba k tomu přistupovat tak, že je to přesný nástroj a přesný nástroje vyžadují nějakou kontrolu, nějaký servis, nějaký čištění, nějaký A a nějaký Z. Vždycky musíte očekávat, když od toho něco očekáváte, vždycky do toho musíte něco dát. Takže já v okamžiku, kdy jsem vystřílel 200 ran, což tady teď dneska mám asi 150, takže jste i mohli vidět, jak je to vlastně uvnitř nečištění, to jsem vám říkal. A tak já v okamžiku, kdy jsem vystřílel 200 ran, tak jsem to kompletně vevnitř vyčistil. Proč? Protože jsem cítil při tom natahování toho závěru, že už uvnitř je dostatek bordelu a dostatek různých těch odštěpků a různého karbonu a tak dál, že už se to zkrátka tahá hůř a věděl jsem, že potom můžou nastat závady, což nastala asi 1 nebo 2, takže jsem to potom jenom vlastně na střelnici vzal, rozebral, jenom jsem to přetřel trošku hadrem, dal jsem do toho pár kapek oleje a jelo to zase dál jak na másle, úplně v pohodě, ale zkrátka v okamžiku, kdy dojdete domů ze střelnice, je fajn to rozebrat, je fajn to vyčistit, protože ta zbraň potřebuje tu údržbu na to, aby mohla podávat ten nejlepší výkon. Co mě ale překvapilo, když jsem brouzdal po internetu a hledal jsem informace k tomu videu, hledal jsem vlastně nějakým způsobem všechny podklady, tak Forgotten Weapons, s tím teď jsem zapomněl, jak se jmenuje. Nicméně ten týpek zkoušel toho aliena zahrabat do bahna, zkoušel ho prosypat pískem a tak dál. A ta zbraň relativně dobře fungovala, což od zbraně, která má takhle malý nuance, takhle jakoby vysoký normy, tak vlastně to nečekáte, protože byste čekali, že se hnedka začne zadrhávat. Ona tady má spoustu různých otvorů, kudy se může dostat dovnitř ten bordel, ale ta zbraň vlastně jako furt fungovala, což nám jasně říká, že kromě toho, že to je zbraň, která je spolehlivá,
zbraň, která je přesná, která je inovativní, tak je zároveň i spolehlivá a já se nemusím bát vzít ji na jakoukoliv soutěž, že když se mi cokoliv, nedej bože, stane a ta pistole spadne, tak ji budu muset celou rozebrat a tak to se zkrátka nastane, ta zbraň bude fungovat dál. Což pro mě bylo velkým překvapením, ale zároveň vlastně jsem si řekl, jo, to má smysl, protože u té zbraně vidíte tolik kladů a vidíte tam spoustu věcí, které se vám líbí, že byste se divili, kdyby to bylo takhle špatně, nebo v tom případě špatně. Nicméně to jsou tedy takové moje pocity z té střelby, takové moje pocity z toho užívání téhle zbraně. A to nás vlastně dostává k závěru tohle z toho videa, protože myslím si, že už jsem tady mluvil docela dlouho a nechci úplně se dostávat do nějakých naprostých detailů, protože už takhle se mnou spousta lidí nejspíš v komentářích nebude souhlasit. Ale jak je to tady s tou zbraní? Jako vyplatí se jí koupit? Stojí za ty peníze? Mám si ji pořídit? Na to si musíte odpovědět vy sami, protože za mě ta pistole pro sportovního střelce, který potřebuje spolehlivou přesnou zbraň, něco, co ještě na tom trhu není, tak Alien je to pravý a tu cenu potom vůbec nebudete řešit, protože jasně jedno to zaplatíte, ale v okamžiku, kdy z toho budete střílet a v okamžiku, kdy se vám začne ta investice vracet v podobě těch výsledků, tak si myslím, že nad tím nikdo nebude přemýšlet. Takže v okamžiku, kdy hledáte něco podobného a nevadí vám podobný cenový relace, tak Alien je přesně pistole pro vás. Každý si musí tu nákup téhle zbraně odůvodnit sám. Je to pro mě to pravý? Je to to, co od toho chci? Podle mě ta pistole si stojí za každou korunou, kterou stojí, což je taková zvláštní věta, ale ve výsledku tak podle mě určitě bude. Přátelé, já vám děkuji za vaši pozornost, taky bych rád poděkoval panu Štíchovi, že nám zařídil vlastně půjčení téhle zbraně, protože je to jakoby relativně dost velký unikát a samozřejmě ta zbraň něco stojí, takže je super, že nám v tom takhle věří a že my jsme si tady mohli otestovat, že jsme se na ní mohli podívat a vyzkoušet ji a vám přinést tohle video. Díky moc za vaši pozornost ještě jednou, mějte se krásně a někde příště. Ahoj.